královským vozem, se říce do krve mít za to hlad, aby ty nahoře sametu mohli spát. Každý ráno chleba s vínou jíme a denní světlo už vůbec nevidíme. A každý večer, když na jílu spíme, žádnýmu bohu už se nemodlíme. Kopem, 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 žerem, žerem, žerem. Ne, tak to někdy. Mám 4 zelený, 4 červený. Ty máš zelenou? Neříkej kde. Kde? Mám 3 červený. Kam jsi asi čtla? Raz, dva, tři. Božkov, na zdraví. Maruška, nebo Tereza. Čau Hanko. Hele, probudil jsem se. No, víš, a podlahu jsem našel. Můžu? To natáčíš? Velká akce, velmi akční. Nebeský Send me back from waiting your line. Since when you said it was supposed to be so, I called you up. Tak jo, jdeme. Co, Kali? Máš si dovnitř. No čau. Aha, sorry. Děj co proto. Přeji mě. Zkouška. Jo, dobrý, pojď. To vzdáváš, nebo kam jdeš? A má to nějaký pěkný základ. Počkej, já jsem to ještě nebyl nikdy. Já se to chci prohlídnout, já to chci všechno natočit, aby jsme měli na co spojit. Jen tam kamerou Tak jsem neuspěl. Jak to? Dobře, nemám bačkůrky. Ztratila Lucinka bačkůrku. Utni se. It's a jam for the ladies and the superstars. I can lead the whole set but never go too far. And for the ladies and the superstars. I can lead the whole set but never go too far. Já jsem kráva, teď jsem to věděla. Dneska ti to sluší. Maria. Hej, si kráso to što. Tak to jsou asi kokoti, jsem hodili si ruku. To je Tonsre. Pane Tonsre. Víme na vás víc, než si myslíte. Tí starý a mrtě, ale. Co chceš? Ladies and the superstars. I can lead the whole set but never go too far. Tady. Kým? No. Jakým? Že jdete koulovat teda. On? Aha. On je gay. Super. Gay, on je gay. Hej, podejte někdo tušku, kdo? Dárku, přines tušku. Por Kamila. Peace. Ještě bratře. To taky udělej. Ještě Dárku. Mír, bratře. Ještě jednou. Jo, lidi, žijte v míru. Ještě jednou. Pozor. Mír v srdci. Zase tvoje prasečí očko. Druž. Co to je? Co to je tohle to? A sakra. Další oko mě zabuchlo před nosem. Pojď ven. Pojď ven. Pojď ven. Hej, pojď mi pomoct. Pojď sem prostě. Hej, pojď sem. Pojď mi s ní pomoct. Pojď sem.
I don't understand. Jsi si kokodárku, pojď sem. Jindro, pojď do hajzlu. Jindro! Ty už mě štveš, víš o tom? Proč? Tak já už... Ondro, usměj se a řekni vtip. Řekni sír. A to byly holky. Tak ty kdo jim má rozumět? Kdo to byl? Já rozuměl vědět. To byl Silent. To byly holky, že jo, se tam převlíkali. Tak jsme tam měl vpadnout. No. I když aby to nebylo jak s Klausem a jeho počítačem, že jo. Cože? Co, jak takhle pali, vrazili tam a on jenom zapínal poklopec a minimalizoval tam porno.